Dobrý den, poslední prázdninový třinecký magazín právě začíná. Stavba integrovaného výjezdového centra na Frýdecké ulici pokračuje. Centrum záchranných a pořádkových složek má být dokončeno ještě v letošním roce. A tak jsme se vydali zjistit, v jaké fázi je dnes. Stavba integrovaného výjezdového centra postupuje velmi rychle. Od pondělí do neděle tam můžete vidět desítky dělníků. Máme prakticky vyzděné veškeré konstrukce, máme střechu udělanou kompletně, jak vidíte, současně kde se provádí fasáda, její zateplení, její už finální podoba. No a samozřejmě děláme vnitřní omítky, podlahy, děláme dlažby, obklady. Nyní jsou hotové všechny hrubé práce a začíná se dělat dokončovací fáze. Začnou kompletace elektro, kompletace vody, kompletace topení, že? Malby, nátěry, jo? Dveře finální, obklady, dlažby, no prostě všechno, co k tomu patří, včetně venkovních komunikací a zpevněné ploch. Kvůli špatnému podloží měla stavba hned ze začátku více než 2 týdny skluz. To se částečně podařilo eliminovat. Je to krásná, ale náročná stavba, složitá. Pořád ještě těch 10-15 zkus máme, ale věřím, že v současném počasí a v současné době to doženeme a splníme termín podle smlouvy. Nemáme žádné nějaké velké problémy, které by avizovaly, že by se to dostalo do nějakého zkusu, do nějakých problémů. Z hlediska stavebních prací by mělo být integrované výjezdové centrum hotové v 10. měsíci. Stavba pak bude předána další firmě, která má na starosti interiéry. Obyvatelé Třince si mohli v posledních týdnech všimnout na sloupech veřejného osvětlení nově nainstalovaných krabic s reproduktory. K čemu budou zařízení sloužit, se dozvíte v dalších minutách. Jedná se celkem o 350 hlásičů mimořádných událostí, které jsou rozmístěny po celém území města Třince, včetně jeho okrajových částí. Speciální protipovodňový varovný a informační systém má lidi upozorňovat především v případě ohrožení povodněmi, ale může posloužit i v jiných krizových situacích, jako jsou například dopravní nehody a s nimi spojené uzavírky, únik chemických látek a podobně, kdy je nutné, aby byli lidé včas a dostatečně informování. Varovný systém bude fungovat na principu místního rozhlasu, který bude centrálně řízen z objektu městského úřadu. Obyvatelé Třince musí nově počítat také s tím, že funkčnost zařízení bude testována každou první středu v měsíci vždy v 11 hodin 50 minut. Varovný protipovodňový systém zajistí kromě ozvučení města v případech nouze i měření vodních hladin toků a upozorní na jejich zvýšení tak, aby mohli být lidé včas varováni. Rychlý a spolehlivý přenos informací je při mimořádných událostech klíčový a může v těchto případech zachránit lidské zdraví, případně majetek. Na financování tohoto moderního informačního zařízení se městu podařilo získat dotaci ve výši 20,6 milionů korun z operačního programu Životní prostředí. V úterý 4. srpna se v lesoparku objevilo množství neobvyklých atrakcí pro děti. Konala se zde totiž bojová hra organizovaná v rámci prázdnin v Třinci. Na akci přišlo 88 malých i větších dětí. Zajištění akce se ujaly hlídky třineckého oddílu Royal Rangers. Desítka organizátorů se dětem postarala o opravdu adrenalinový den. No my jsme to nazvali bojovku jako takové netradiční aktivity, jako je střelba z luku, z kuše, ze vzduchovky. Největší atrakcí jsou vždycky ty lanové vysoké překážky. Jsou tady různé druhy jako síť, nebo sloup, nebo lezecká stěna. No, děti hlavně musí překonat strach z výšky, překonat obavy, trošku si taky vyzkoušet, jak jsou na tom fyzicky zdatné, aby se přitáhli, aby vylezli. Překonat některé z překážek nebylo opravdu jednoduché. Většina dětí se však zadaným úkolům postavila čelem a ze sportovního odpoledne odcházela z body do celkového hodnocení prázdnin v Třinci. Která překážka byla nejnáročnější? Nejnáročnější mě asi přišla tady tahle. Protože vlastně občas ty úchyty jsou takové, že ruce sklouznou a i nohy a je na to potřeba jakoby fyzickou sílu docela. To chodit po provaze. Ta umělá lezecká zeď. Většina dětí dorazila bez rodičů, ti však nemuseli mít o své ratolesti strach. Organizátoři drobotině zajistili veškeré bezpečnostní podmínky. Bezpečnost máme zajištěnou určitě, jak se jenom to dá. Takže všechny děcka, i když lezou třeba na vysoké lanové aktivity, tak jsou plně zabezpečeny lezeckou technikou. Kluci, kteří to dělají, mají všichni na to odpovídající školení, takže rodiče se nemusí bát, že by se něco mohlo přihodit. Děti si celou akci užili a je téměř
téměř jisté, že si některé z nich díky této aktivitě najde cestu do oddílu Royal Rangers a stane se aktivním členem. Léto se blíží pomalu, ale jistě ke svému konci. Společně s ním přišly i žně a oslavy letošní sklizně, dožínky. My jsme se s kamerou vypravili do Gutu, kde se u této příležitosti sešli místní i přespolní v neděli 22. srpna. Dožínky začaly již tradičně slavnostním průvodem, který vyrazil z konečné zastávky v Gutech směrem k místnímu domu PZKO. Dožínky u nás v Gutech začaly v roku 67. i z řadu 48. v tom dňu. Praktičně samo, už co jestli prezesem 11. moje dožínky. Mluví, že dožínky to jsou tradice, které naši ojcově, dědově založili i nechceme tomu tradice jakož přervať. I trváme na tím, že by se to bylo, bo to je święto plonov, święto ludzi na roli. I že by to nadalej tak bylo, będziemy się starali o to, żeby wszyscy čem dołączili, že by to bylo nadalej tak. V přední části průvodu jel již tradičně kočár tažený koňmi, který vezl hospodáře. V letošním roce se této velmi důležité a prestižní role ujala starostka Třince Věra Palkovská se svým manželem. Na oba čekalo množství podstatných úkolů, mezi nimiž bylo také přijetí symbolů žní, obilného věnce a bochníku chleba. O co máš je bochen chleba? Krajče neduchlo, nemálo, bydla všech stálo. Hlavní role, ta vlastně nezačala dneska, ta už běží 2-3 dny, protože je třeba častovat ty, co pečou chléba, co pečou koláče, v pondělí budou takzvané poprovky, takže počastovat všechny, zahájit, no a prostě starat se tak, aby těm lidem tady, co přijdou, aby to bylo dobře. A je to pro mě i pro manžela velká čest, já si to pořád užívám, i když se přiznám, že jsem měla trošku trému a navíc jsem nachlazena, tak jsem ráda, že jsem se trošku uzdravila a že tady dneska můžu být, protože se mi to moc líbí. Nedělní dožínky byly tentokrát ozvlášněné tím, že se jednalo o poslední oficiální akci, které se účastnila Anna Olševská v roli generální konzulky Polské republiky v Ostravě. Za usilovnou a dlouhodobou práci jí přišla vyjádřit své díky celá řada starostů z východní části našeho regionu. No a my bychom si chtěli tady všichni starostové od Mostu až po Hrčavu, až po Těšín se chceme s paní konzul rozloučit. Chceme jí poděkovat, protože nejenom, že dělala dobře svoji práci, ale ona dala svoje srdce a svoji lásku tady našemu regionu a našim lidem. Můj pocit je takový, že bylo to období velice pozitivní, velice dobrá, skvělá. Spolupráca s vládou mnoha měst, s vládou Moravskoslezského kraje a taky s vedením obcí, který jsme spolupracovali na vývoje polsko-českých vztahů tady v okolí pohraničí. Představitelé regionu si pro Annu Olševskou připravili také kulturní překvapení. I když doba, na kterou Anna Olševská funkci generálního konzula vykonávala, končí, nezapomněla připojit své poselství a přání k dalšímu posilování dobrých českopolských vztahů. To by ten vývoj polsko-české spolupráce byl co nejrozsáhlejší, by byl živý, by probíhal a vyvíjel se každý rok něco nového, nebo prohloubit té vztahy, které doposud jsme už tady měli. Po velmi dojemném rozloučení následovalo pásmo ukázek regionálního folkloru, který si stále zachovává svou velkou tradici. Míle synečku, můj kochanečku, čemu tak dlouho čekat musela, už to dodali, už mi klahali, že tě išo zabrala. Hopa! Větka, pojď tu město, zůstám kaj po jakýho kusek. Kołocza aż to na kraju dobrze, aby każdy mógł skosztować, a głównie przynieść jakąś, bo no nie wodę.
pivo přineš, pivo, nám tu kutko. Zejména dlouhá tradice pořádání místních dožínek, kvalitní jídlo a zábava přilákaly do Gutů návštěvníky z jiných měst. Co se vám tady nejvíc líbí? No jako vždycky atmosféra a protože se mi to tady líbí, tak jsem přijel až z Bohumína, abych se tady na to podíval. Já přijechám z Krakova, dlatego, že zawsze mi się tu bardzo podobało i kiedy jest możliwość, to przyjeżdżam, bo kiedyś po prostu tutaj mieszkałam, a obecnie, choć jestem w Polsce, bardzo lubię tutejszą tradycję. Bywam tradycyjnym hostem gutských dožinek a w podstacie to uchovávání tradice. Období žní je za námi a nezbývá než doufat, že příští úroda bude bohatá, aby bylo na gutských dožínkách opět co oslavovat a aby se tato krásná tradice zachovala po mnoho dalších let. Zraky hokejových fanoušků v těchto dnech směřují k druhému ročníku Champions Hockey League. My se krátce podíváme za jinou konfrontací evropského hokeje, za druhým ročníkem Steel Cupu 2015. Oceláři vstupovali do letošního ročníku Steel Cupu v pozici obhájce loňského premiérového titulu. K tradičním soupeřům Vítkovicím a úřadujícímu mistru slovenské extraligy Košicím se letos přidal další tým KHL, Torpédo Nižní Novgorod. Loňský ročník pro sebe oceláři rozhodli v závěrečném utkání turnaje se Severstalem Čerepovec. Letos s ruskými hokejisty z Novgorodu Steel Cup zahajovali. Oceláři prohráli v úvodním zápase po vypjaté koncovce 3-4. Vstup do turnaje se jim proti rozehranějšímu soupeři bodově nevydařil. Já bych to nedefinoval jako pomalejší rozjezd. V té přípravě jsou všechny týmy stejně tak jako my, takže my se nemůžeme vymlouvat v žádném případě na nějakou únavu nebo něco. Spíš si myslím, že trošinku se projevilo to, že jsme nehráli opravdu kompletní. My jsme měli trošinku zdravotní problémy a to složení útočných formací i obranných dvojic není ještě pořád takový, v jakém bychom chtěli, nebo takové, jakou máme představu. Jo, takže jsou tam určité změny, ale na druhou stranu i v tomto složení si myslím, že jsme odváděli vcelku slušné výkony, byť byly tam samozřejmě chyby a na těch prostě musíme pracovat a musíme je odstraňovat. Méně chyb a více branek v soupeřově síti se podařilo ocelářům vyprodukovat ve druhém turnajovém utkání s Košicemi. Přestože třinečtí dvakrát v zápase se slovenským mistrem prohrávali, ve třetí třetině zahráli výborný hokej a nakonec rozhodli pro sebe celé utkání v poměru 4-2. Jednoznačně za vrchol druhého ročníku Steel Cupu by se dalo označit derby utkání s Vítkovicemi, ve kterém oba týmy hrály o celkové druhé místo. Torpédo Nižní Novgorod zvítězilo ve všech utkáních a bylo jistým vítězem turnaje. Derby regionálních rivalů nic nezůstalo dlužno dlouhodobé pověsti. Diváci ve Verkaréně sledovali bojovné utkání, kterému nechybilo nasazení, bojovnost, hokejové okamžiky na obou stranách a ani branky. Oceláři těsné vedení o jednu branku ztratili až v samotném závěru zápasu a tak si diváci přišli na své i v nastavené době. Utkání dospělo k samostatným nájezdům, ve kterých domácí hokejisté přetlačili Vítkovice a díky dvěma bodům do tabulky v celkovém pořadí skončili druzí před Vítkovicemi a Košicemi. Já si myslím, že od první, ani neřeknu minuty, ale od první vteřiny to mělo obrovské nasazení, hrálo se naplno, hrálo se na doraz. Bylo to jak mistrovské utkání, oba dva týmy chtěli vyhrát, nedali soupeři nikdo nic zadarmo a myslím si, že ten účel ty maximální přípravy to splnilo pro oba dva týmy, takže my jsme spokojení o to víc, že jsme zvládli to utkání vítězně, byť na nájezdy. Trošinku nás mrzelo, že jsme to ztratili, že se Vítkovice dotáhli v poslední minutě, že to srovnali, ale jinak celková spokojenost. Kvalitní zápasová příprava na Steel Cupu byla poslední před venkovními zápasy ocelářů na severu Evropy v Norsku a Finsku v rámci Champions Hockey League, odkud třinečtí hokejisté přivezli bod z finského Kuopia. Fotbal Třinec hostil ve třetím kole podzimní části Národní fotbalové ligy atraktivního soupeře, exligové České Budějovice. I díky skvělému vstupu do podzimní části soutěže byli třinečtí fotbalisté v elitní skupině týmů na špici tabulky. Ve třetím kole se jim ovšem postavil do cesty za bodovým ziskem soupeř s ligovými zkušenostmi. Aspirant na návrat mezi českou fotbalovou elitu České Budějovice přijeli do Třince s myšlenkou na bodový zisk. Stejně tak domácí chtěli pokračovat v dobrých výkonech a udržet čelo tabulky Národní fotbalové ligy. Zápas měl lehce slavnostní předzápasové minuty. Vzácná jubilea slavili dva vynikající hráči třinecké fotbalové historie. Petr Svoboda a Karel Bujok.
trojici s nimi vytvořil Pavel Malíř. Dlouholetá opora třineckého týmu po 14 sezónách na Lesní končí a tak nemohlo chybět poděkování ze strany vedení fotbalu Třinec. První akcí v úvodu utkání domácí naznačili ambice pro tento fotbalový duel, zatímco třinečtí šance vytvářeli, hosté je proměňovali. V 9. minutě domácí obrana neuhlídala Řezáče a Budějovice vedli. V dalších minutách spíše taktická partie v poli častěji, než by tisícovka diváků chtěla, vyznívala v 16. do prázdna. Velmi nebezpečně ale hostující Jurdík pronikal do třinecké obrany v závěru první půle. Naštěstí pro domácí třinecký paliček jeho nepříliš razantní střelu zneškodnil. Ve druhém poločasu domácí převzali iniciativu na své kopačky. Rozpoznatelně byli lepším týmem a vytvářeli si i brankové příležitosti. Největší šanci po chybě hostujícího brankáře neproměnil domácí úkol v 81. minutě. Velké emoce na tribunách v stadionu Rudolfa Labaje vyvolala 91. minuta. Domácí Imrich Bedec vsítil vyrovnávací branku, kterou ovšem arbitři tohoto utkání neuznali. Fotbalisté Třince sice v poli přehráli exligové Budějovice, přesto 3 body odvezli hosté. Je to škoda, protože nějaký závary, nějaké šance jsme měli hlavně ze stran centry a hlavičky a bohužel, no, jako cítili jsme se dobře. Myslím si, že Budějovice pak bránili výsledek, ono. Když vedete venku 1-0, tak se tak stáhnete vždycky a Budějovice to udělali a to byla voda na náš mlýn. Bohužel jsme to nepotrestali. Bodovat se Třineckým nepodařilo ani na horké půdě vedoucího Znojma. Po dobré první půli ve druhé skolabovali a prohráli 2-5. V tabulce klesli na 9. místo. Štývarův dětský sbor se svými přípravnými sbory Budulínek a Zvoneček zvou v novém školním roce děti do svých řad. Více se dozvíte na webových stránkách Štývarova dětského sboru nebo na stránkách Třineckého domu dětí. Rádi byste začali s dobrovolnickou činností, ale nevíte, na koho se máte obrátit? Slezská diakonie hledá ty, kteří chtějí nezištně pomáhat a pořádá pro ně v pondělí 31. srpna od 9 do 12 hodin v kanceláři na náměstí Míru akci s názvem Hodina dobrovolníkem, na které si můžete vyzkoušet práci s dětmi, lidmi s postižením i staršími osobami. Pokud ještě nemáte plán na sobotu 29. srpna, přijměte pozvání na dětské sportovní odpoledne Českého červeného kříže. Kromě ukázky první pomoci čeká děti od 15 hodin řada soutěží a zábavy. Akce se uskuteční v Lesíku na Osůvkách a zakončí v 21 hodin koncert skupiny Blav. Připravili jsme pro vás další vydání pořadu Na návštěvě u sousedů. Uvidíte v něm třeba reportáž o nově otevřené silnici mezi Bělskem a Živcem, Den Evropské unie v Žilině, nebo si poslechnete, co radí před cestou nahory Slovenská horská služba. Na návštěvě u sousedů sledujte po těšínských křesťanských minutách na našem infokanále nebo na našem webu. To je vše, přátelé. Další Třinecký magazín uvidíte už za týden 4. září. Do té doby se mějte co nejlíp. Na viděnou.